Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Matouše. Sláva tobě, Pane. Když se farizové doslechli, že Ježíš umlčel Saduceje, shromáždili se a jeden z nich, znalec zákona, ho chtěl uvést do úzkých a zeptal se ho: Mistře, které přikázání je v zákoně největší? Odpověděl mu: Miluj Pána svého Boha celým svým srdcem, celou svou duší a celou svou myslí. To je největší a první přikázání. Druhé je mu podobné. Miluj svého bližního jako sám sebe. Na těchto dvou přikázáních spočívá celý zákon i proroci. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Takže milé děti, milé sestry, bratři, uvidíme, jak nám dlouho půjde elektrika. Už při 7. taky nám to zablikalo trochu. A zkrátka ta světla chvíli trvá, než naběhnou, takže doufujeme, že naběhnou, ale i tak si myslím, že můžeme pokračovat ve mši svaté a zaposlouchat se také do Božího slova, ale také do svého srdce, co nám z toho Božího slova zazní. My vstupujeme do dušičkového týdne, jak jsem řekl na začátku. A právě to nás staví do určité skutečnosti, ve které jsme určitě všichni také motivováni zamyslet se nad vlastním životem. Budeme stát nad hroby našich blízkých, budeme se za ně modlit a prosit za spásu jejich duší, ale zároveň si můžeme uvědomit, že i každý z nás je člověkem, který jednou z tohoto světa přejde na věčnost. A také prvního si budeme připomínat všechny ty, kteří zvládli tento život a žili ho naplno. A byli to svatí. To jsou ti, kteří nebyli dokonalí ve svém životě. My nikdy si myslíme, že světec je ten, který zkrátka má svatozář, nikdy nic špatného neudělal a nakonec svými zásluhami se dostal do Božího království. To bychom byli na velkém omylu. Svatí mnohdy vedli velice špatný život, ale ve chvíli, kdy poznali Ježíše Krista jako svého Pána a Spasitele, tak byli schopni svůj život změnit a vydali se na cestu následování Ježíše Krista. A to je vlastně svatost, obrácení, metanoia, proměna. A tak my jsme dneska slyšeli nádherné evangelium, které pochopitelně se stává klíčem k Božímu království. Takže možná dnes, když dovolíme Pánu Bohu, aby se dotkl našich srdcí, tak máme příležitost mít v ruce klíče od Božího království. Protože, jak jsme slyšeli i v ty poslední neděle, ale zvláště dneska, probíhá určitá disputace o smyslu života, o smyslu příchodu Ježíše Krista, co on přináší, co říká o Bohu. A vidíme, že v tom dialogu s těmi Saduceji, farizeji a s těmi všemi ostatními Ježíš sází jednu perlu za druhou. A to jsou perly, to jsou klíče, které jsou také především pro každého z nás. A tak ta první disputace spočívá v tom, že farizové chtěli, nebo ten učitel zákona, chtěl Ježíše nachytat a ptá se ho, které přikázání je největší. No a ve skutečnosti Židé dodržovali 613 přikázání a zeptat se, které je nejdůležitější, tak pochopitelně, když by Ježíš jedno vybral, tak ta ostatní potom se dostávají jakoby na druhé místo. A tak Ježíš odpovídá tak, jak ty boží věci jsou. A říká, jsou dvě nejdůležitější přikázání.
Miluj svého blížního celým svým srdcem, celou svoji duší, celou svoji myslí a druhé mu podobné, miluj blížního jako sám sebe. Co to znamenalo pro tehdejší dobu? Umíme si představit, jak z toho museli být překvapení, protože oni vstup do Božího království dávali do souvislosti s tím, že budou dodržovat svých 613 přikázání, které byly taxativně vyjmenovány, a to jim zajistilo spravedlnost a vstup do Božího království. Když to vezmeme do důsledku, oni vlastně Pána Boha skoro už pak nepotřebovali. Protože když člověk dodržel svých 613 přikázání, stal se spravedlivým. Ale co se stalo? Ježíš napadá tento přístup a říká, vy můžete dodržovat 613 přikázání a můžete se minout s Bohem. Nemusíte ho potkat. A to je pochopitelně zpráva velice důležitá i pro nás. A tak jestliže Ježíš vypichuje přikázání lásky k Bohu, které se týká našeho srdce a naší duše, tak vlastně tady nám neříká nějaký výčet skutků zbožnosti, které máme dodržovat, kolik růženců, otčenášů, skutků pokání, mší svatých. Může se nám stát, že chodíme na mši svatou každý den a s Pánem Bohem se můžeme minout. Můžeme se pomodlit 5 růženců a s Pánem Bohem se nemusíme setkat. Jak je to možné? Jestliže modlitba a skutky zbožnosti nevedou k proměně mého srdce, nevedou k setkání s Bohem, tak vlastně v tu chvíli jsou to možná jenom nějaké formální kroky, které mě nepomohou prohloubit náš vztah. Řeknu to na příkladu. Kolikrát s některými lidmi se potkáváme denně nebo velice často a víme, že tam žádný vztah není. Prostě zkrátka je to jakýsi vztah. Pak jsou lidé, se kterými jsme něco prožili, 25 let se nevidíme, nebo 50, a když se potkáme, tak si řekneme, jako by to byla včera. Jakoby ten vztah je na téhletý úrovni. Protože jsme asi poznali a prožili něco hlubokého. Takže Ježíš nás zve k tomu, abychom ty jednotlivé skutky zbožnosti nekonali formálně nebo povrchně, ale abychom tyto skutky zbožnosti brali a poznali jako setkání s Bohem. Čili potom jedno zdráva s Maria nebo jeden otčenáš, možná řečený v půl hodině, ale v ponořenosti do Boží blízkosti může být víc než nějaký počet dalších věcí. A tak, milé sestry a bratři, milovat Boha celým svým srdcem, celým svým životem může být i toto. Vemte si ti Židé, kolik měli příkazů i v této oblasti. Kolik těch různých obětí přinášeli, kolik těch zvířat muselo padnout, kolik rituálního obmytí tam bylo. A přesto Ježíš říká, minuli jste se s Bohem, jste obílené hroby. Takže to první přikázání je o vztahu. Není to o počtu, ale o intenzitě vztahu s Bohem. A tak poprosme, abychom dnes třeba se ponořili do této skutečnosti, kolik investuju do tohoto vztahu s Bohem, jak posvěcuju svůj čas, kolik času dám o modlitbě, té intenzivní, kolik duchovní čerbě, jak znám písmo, protože kdo zná písmo, zná také Boha, zná Krista. Takže to je první oblast, ke které jsme pozváni, a to je první klíč k Božímu království. A tím druhým přikázáním je miluj svého bližního jako sám sebe. Tak já si myslím, že se rádi máme. Co říkáte? Já si myslím, že ve skutečnosti, když člověk přemýšlí, co si dá k obědu nebo k večeři, nebo zkrátka, co by se mu líbilo, kde by chtěl bydlet, co by chtěl mít na sobě, když projde nějakým obchodem, tak já si myslím, že dobře víme, co bychom tak jako chtěli. A zkrátka, Pán Ježíš říká, ne, že se nemáme mít rádi,
ale druhé máme mít rádi jako sami sebe. A najednou i zde je vysoko postavená laťka, protože ve vyvoleném zákoně tím prvním přikázáním bylo milovat bližního, který je součástí mého národa, mé rodiny, mého klanu. A najednou Ježíš tady učí a ukazuje, a postupně se to i v tom starém zákoně začíná také kulminovat, že zkrátka člověk bližní není jenom z té mé rodiny, z mého náboženství, z mé země, ale bližním člověkem se stává ten, který mi je na dosah, ten, kterému mohu pomoci, ten, který je v nějaké mé blízkosti, který potřebuje a volá o pomoc ode mě. Takže najednou tou prioritou nejsme jenom my mezi sebou, ale vlastně člověk je povolán k tomu, aby byl milujícím člověkem vůči každému člověku, kterého potká. A to je pochopitelně i velká konverze pro nás. Samozřejmě, že z našeho stavu máme určité povinnosti. Otec se musí postarat o svoji rodinu, manželku, děti. Manželka to samé. V zaměstnání je potřeba, abych pracoval tam, kde pracovat mám, a ne pracovat pro někoho jiného. A mohli bychom pokračovat dál a dál. Čili samozřejmě je tady určitá gradualita. Ale vzpomeňme si na příběh milosrdného Samaritána, kdy pán Ježíš dává za příklad někoho, kdo je vlastně z heretického náboženství, Samařan, odpadlík od Boha, od pravé víry, tak je dáván Ježíšem za příklad, že pomohl tomu člověku zbytému, kterému ho ošetřil, zajistil mu hostinec a ještě to za něho zaplatil. Takže my tady vidíme, že je tady veliký posun v evangeliu k tomu, co znamená láska k bližnímu. Takže když to shrneme, tak Ježíš z těch 613 přikázání vypichuje tyto dvě, protože když žijeme tyto dvě, splňujeme všechna ostatní přikázání. Ony jsou opravdu klíčem k Božímu království, ale klíčem také k pozemskému životu a ke štěstí člověka už zde na této zemi. Ale Ježíš přidává ještě něco víc. Tato dvě přikázání jsou také prolnutá. Ta spolu souvisejí. Protože Ježíš říká, jak můžeš milovat Boha, kterého nevidíš, když nemiluješ svého bližního, kterého vidíš. A nebo říká, kdo podá sklenici vody svému bližnímu, nepřijde o svoji odměnu v Božím království. A těch příkladů je nesmírně veliké množství. Takže najednou Ježíš zde říká, tato dvě přikázání spolu hluboce souvisejí, protože Bůh je také v každém člověku a láska k bližnímu znamená také lásku k Bohu. A láska k Bohu bez skutku lásky k bližnímu není láskou k Bohu. Takže milé sestry a bratři, dnes jsme si mohli znovu připomenout smysl našeho života. A to fascinující je, že nemusíme mít jinou starost. Nemusíme se starat o mnoho věcí, co dělá soused, jak bude sestavená vláda, jaký bude prezident. Samozřejmě je důležité to možná sledovat, ale my to nevyřešíme. A místo těch hodin trávených pozorování různých nesmyslných debat a předvolebních kampaní, taky člověk může udělat něco, co udělá pro Boha a pro bližního. A tak, milé sestry a bratři, má to určitou proporcionalitu. Jsou určité televizní kanály, které můžeme z televize rovnou vymazat, které nás odvádí od Boha, které způsobují, že ztrácíme čas věcmi, které nevedou k Božímu království. Můžeme celou řadu internetových stránek rovnou dát stranou z našich počítačů a telefonů. Nepřinášejí vůbec nic pro smysl našeho života. Protože klíčem k našemu životu a ke vstupu do Božího království je láska k Bohu a k bližnímu. Nakonec to křesťanství je strašně jednoduché. Nakonec, když si člověk to uvědomí, tak mu dodává nesmírnou radost. Uvedu poslední příklad. Včera byla pouť mládeže a předevčírem
na Králíkách, nahoře Matky Boží, bylo fakt šeredné počasí. Psa by nevyhnal. A nějakých 150-200 mladých lidí zkrátka tam prožívají čas v modlitbě, ve sdílení, ve zpěvech, ve chválení Boha. A když to člověk porovná někdy s tím, co prožíváme, čemu se věnujeme, tak si člověk uvědomí marnost nad marnost. Dávám jenom jeden příklad ze života církve, ale jsou jich tisíce a stovky. Zkrátka máme příležitost prožít kvalitní a krásný život, máme co rozvíjet a kde se zdokonalovat v těchto dvou oblastech a to přináší člověku pocit radosti a štěstí, tak ať se nám to také daří. Tak pro vás, pro děti, jenom krátce. Hledal jsem nějakou roušku nebo nějaký kus látky a tak jsem vzal křestní roušku, ale mohla to být jakákoliv jiná rouška. Já se vás zeptám hlavně děvčat tady, jo? Děvčata, líbí se vám kvalitní látka, když si chcete mít nějaký kalhoty, bundu, šaty na první svatý přijímání? Zajímá vás látka? Jaká to je látka? Nebo vám stačí kus pytle? Co? Pytlovina? Líbí se vám pěkná látka, když je nějaká pěkná látka? Líbí, no, už jsem myslel, že ne holky. Tak, krásná látka, že jo? Mamka přijde, takhle to zmačká a říká, to je dobrá látka, kvalitní, kvalitní. Co? Kluci taky ne, když mají pak nějaký dresy nebo něco takového, tak taky. Oni dneska tomu kluci se taky dost věnujou, že jo? Kvalitní látce a tak. No a víte, jak se vyrábí látka? Úplně takový ten nejstarší postup je, že zkrátka jsou vlákna, která vedou od zvrchu dolů. Je to tak? Velké množství. Viděli jste někdy nějaký stroj, který tká látku? Tady jsme v Ústí, v Tkalcovském oblasti, nebo kde se tká a přádá, nebo aspoň v minulosti. Tak tady to všichni znali dobře. Školy tady mají všichni textilní. Takže dobře znají, že zkrátka je taková osnova. Od zvrchu dolů jsou nítě, veliké množství nítí. Teď si představte, kdybyste si na sobě dali jenom nítě od zvrchu dolů. To by asi nefungovalo úplně, že jo? A co je k tomu potřeba? Ještě další nit, která jde z boku. Je to tak? A která bude protkaná. A tady to vidíme na té roušce, že jsou z vrchu nítě a ze strany. Je to tak? Takže látka vzniká tím, že je jaká osnova z vrchu dolů a ze strany do boku. A ve chvíli, kdy obě dvě ty nítě nebo ty řady nítí jsou dobře propojené, tak vzniká krásná kvalitní látka. A k čemu směřuji? I v našem životě Pán Ježíš říká, je důležité, abychom měli lásku k Bohu. Je to tak? To bylo v dnešním evangeliu. Mít lásku k Bohu. A to jsou ty nítě, ta osnova, která jde z vrchu dolů. Ale zároveň je potřeba mít také lásku k bližnímu, to znamená k tomu druhému. Takže potom, když ten náš život je protkán z vrchu dolů, ze zdola nahoru, ze strany na stranu, tak potom vzniká kvalitní látka. A tak je to i s naším duchovním životem. Když máme obě dvě lásky, tak potom máme i hluboký duchovní život. Tak ať látka našeho duchovního života je krásná, a zkusme o to třeba dnes nově pečovat.